Nejúspěšnější česká zpěvačka a mnohonásobná držitelka prestižních cen Lucie Bílá vydala počátkem listopadu své vůbec první vánoční album. Skladby z alba Bílé Vánoce Lucie Bílé představuje na právě probíhajícím turné po českých a slovenských městech. My jsme ji zastihli v kostele ve slovenském Martině. Kostely jsou nádherná příležitost pro mě poděkovat tomu nahoře za dary. Ale musím říct, že rozdíl mezi těma českýma a slovenskýma trochu je. Zdá se, že tady je lidi víc, nejen to, že jsou spontánnější, ale jsou víc věřící a jsou víc zvyklí do těch kostelů chodit. A reagují i při představení, při písničkách, spontánně tleskají, křičejí, stoupají si. A na závěr je to vždycky jako cítit, ale já jsem ráda, prostě mám pocit, že bych to takhle chtěla dělat každý rok. Kde Vánoce jinde oslavit než v kostelích? No já si myslím, že ta akustika tu bude výborná, takže to ještě viacej vyzdvihne ten její krásný hlas. No a keďže je to vianočný koncert, tak sa mi to zdá o to vhodnejšie, že je to v kostole. Donedávna to bolo možno nevšedné, ale jej nové CDčko je ladené tak vianočne a Vianoce sú spojené práve aj s tou omšou a s kostolom, tak myslím, že je to celkom fajn. I letos potvrdila Lucie Bílá absolutní prvenství v českém Slavíkovi. Nás proto zajímalo, jak hodnotí právě končící rok. Tak já si užívám teda, musím říct, velmi výjimečný rok mám za sebou a takže tak jako mám radost a pořád se culím a říkám si, to není možný jako, co se mnou nahoře plánujou, že mi všechno splnili, že by konec světa. Ne, snad ne, ale krásný rok, tak si myslím, že budou i krásný Vánoce. Už víte, kde je budete trávit? Tak vždycky doma. Já jsem jenom jednou udělala hroznou chybu, že jsem trávila Vánoce na Floridě, jož už to byla blbost. Ty vánoční ozdoby na těch palmách, to sluníčko, prostě oštědrej den, ty santové příšerny, co vylizají prostě z těch oken. Ne, já jsem na Ježíškanu. Vánočním turné a deskou plnou nádherných melodií vnáší Lucie Bílá do srdcí svých fanoušků klid, pohodu a lásku. A to jí dělá šťastnou. Já nepotřebuju žádný léky, mi stačí pustit tomu mikrofonu před ty lidi. A to je tak léčící, prostě všecko najednou se uzdravuje, hlava, která bolí, přestane bolet, žaludek se sklidní, nervy prostě se uklidní. A takže já vlastně mám energii proto, protože mám nádherný povolání, který mě baví a který mě dělá šťastnou. Jak nám Lucie Bílá prozradila, nedokáže nepracovat, přestože se vzala předsevzetí, že pracovní tempo zpomalí a bude více odpočívat. Já jsem se rozhodla příští rok relaxovat a odpočívat a samozřejmě kecám a nevydržím to, že? Já jdu v rychlíku a vyskočit z něho bude asi bolet. Teď budu asi hodně předbíhat, ale nějaké nové album? Už jako se rýsuje nějaká novinka? Je pravda, že je to samozřejmě předčasný bavit se prostě o nějakém novém CDčku, když teď je vlastně čerstvě nový na pultě. Ale tady to vánoční CDčko je CDčko, kterému se dá vracet každý rok, ale není to řadový, který ode mě ty fandové jako očekávají. Takže to si pište, že kujeme plány a rozhodila jsem sítě a chtěla bych příští rok vydat CDčko původní, který by bylo, nemyslím si, že všechny desky byly tak vele úspěšný, jako je třeba teďko tady ta poslední deska Bílý Vánoce, Lucky Bílý, ale předpokládám prostě, že to prostě dobře dopadne. Protože zatím to mám tak, že když si něco přeju, tak se mi to splní a to by bylo, aby se mi nesplnilo i tohle. Ale autoři nejsou, takže kdyby náhodou někdo mezi váma byl, kdo mě chce něco napsat, tak prosím, jsem tady. Pokud tedy chcete udělat Lucí Bílé radost a dát jí pod stromeček opravdu originální dárek, pošlete jí texty. Kdo ví, možná právě ten váš se v podání české slavice stane hitem.